Je viens centrer les profiteurs, de peau je centre les patients, et je centre les femmes, terrifiants, de chiens, devant ce terrifiant. Je ferme ce terrifiant, je déteste. Chodím po bulváru a jsem nešťastný. Je viens centre les violons. Miloval jsem Žanetu. Le père Châtillon, Co po ní zbylo? je te centre dit, Pastis était, a vůně je terpentý. vois centre des films. J'aimerais cette réforme de Dieu. Byla jsem velice rád a odešla ke Klódovi. Tiens, je viens. Proč? Proč? Je lepší. Proč mám takovou smůlu? Proč musím tak trpět? Chodím po bulváru, piju pastis, všechno vidím dvakrát a jsem opilý. Chci žít. Je viens. Chci znovu žít se Žanetou naplno. Žaneto, Et je centre les kdy se mi vrátíš? J'amour, Dívko centre angelská. les personnes. Chci znovu líbat, Et j'en ai fait ça. cítit chuť pastisu Dans les vêtements. a olejových barev. Et je centre les Chci tě malovat třeba i oblečenou, ale hlavně malovat. Proč tě má Klód? Je lepší Klód Jsi nebo napřed. jsem napřed? Je défends cette réforme. Proč tě má Klód? Je lepší nebo horší? Má víc peněz? Má větší přednosti? Proč? Proč tě musí být on? Proč musí být nešťastný? Proč musím tak trpět? Proč musím tak trpět? Proč musím tak trpět? Proč musím tak trpět? Ano, jsem to já. Drž hubu! Drž hubu, ano, ale tě vám. Je viens centre les ventres. A jsem nešťastný. Chci znovu. Et je viens. Chci znovu líbat, teď chci znovu líbat. Chci tě mít rád. Chci tě mít rád. Předložka tam. To jsem jen já. Je t'allais fou.